Ahojky, já vás vítám u dnešního videa a dneska tady mám takový trochu speciální video, protože pár z vás mi napsalo, že byste chtěli ode mě vědět nějaký tipy a tak, jak začít cvičit, jak se motivovat a jak hlavně vydržet cvičit. A tak jsem si řekla, že to není vůbec špatný nápad, protože já sama se snažím tenhle rok cvičit víc než dřív a cvičím už docela dlouhou dobu, sice jako s přestávkama, ale říkala jsem si, že by to byl fajn námět na video. Tohle video berte ale s rezervou, já nejsem žádný fitness trenér, nic, mám to všechno ze svých zkušeností osobních a koukání na videa a vyhledávání informací a tak. Takže omluvte, kdyby tady třeba byly nějaké nepřesnosti, já doufám, že tady žádné nepřesnosti nebudou, budu vám prostě spíš říkat svoje tipy a jak to mám já se cvičením, jak to zvládám a tak podobně. Já teda moc děkuju hlavně Verunce, že mi dala tenhle tip na video, protože jsem už dlouho přidávala na Instagramu, jak cvičím a někdo z vás mi říkal, že se k tomu nemůžete pořád dokopat, jak to dělám a jak je možný, že hlavně mám tu motivaci. A tak jsem si řekla, že by nebylo od věci vám trochu víc o tom popovídat. Já tady teda dneska mám s sebou pomocníka, protože bez něj bych to nezvládla, takže tady budu číst ty tipy z počítače, ale snad vám to nebude vadit. Nemám to tady nějak extra seřazený, je možný, že se to bude i něco opakovat, ale myslím si, že opakování je matka moudrosti, takže půjdeme rovnou na to. Já teda bych asi pro začátek vám chtěla něco nejdřív říct, jak to mám se cvičením já a jako co používám za různý věci, fitness a jak celkově teda cvičím a podobně. A pak se teda dostaneme k tomu obecnějšímu. Takže já teda nejčastější, s čím cvičím, tak je, že cvičím s těmahle jednokilovýma činkama. My už je máme doma strašně dlouho, protože moje maminka hodně dlouho už cvičí několik let. A já zatím teda mám jenom tyhle ty jednokilovky. Myslím si, že později si třeba pořídím i nějaký vyšší, ale zatím mi to stačí a jsem ráda, že tohle vůbec nějak ozvednu, protože já celkově ty ruce nemám tak vymakaný. Vidíte, že mám docela i jako hubenoučky, takže v nich nemám takovou sílu. Pořád si říkám, jak je možný, že pracuju v knihkupectví, když nemám sílu, ale to je zase jiný téma. Takže s těmahle těma cvičím a další, co teda rozhodně používám a co vám určitě zpříjemní i cvičení, tak je, když si pořídíte karimatku. Protože karimatka je něco, co mě hrozně moc usnadňuje, jelikož já bych asi na zemi cvičit nemohla. Je úplně jedno, kde ji pořídíte, já ji mám tyjo asi z Kiku, teď vůbec nevím už odkud, ale seženete ji prakticky kdekoliv. To je tak asi okrajově, s čím cvičím. Já necvičím zatím s gumou, hodně lidí cvičí s gumou, ale já, jelikož stolik dlouho necvičím, tak se snažím spíš jako cvičit po domácku a občas si jako tu gumu dám, ale není to tak častý, takže gumu vám tady asi úplně ukazovat nebudu. A co se týče mě, tak já teda se snažím cvičit aspoň 3x týdně. Když nechodím do práce, tak cvičím fakt i 4x týdně, ale to moc často nejde, takže občas je to tak, že když jsem doma, tak třeba cvičím 3 dny v kuse a potom třeba mám 5 dnů pauzu nebo tak. Je to trochu komplikovanější, zvlášť teď máme zase úplně jiný směny, takže cvičím jako různě, ale snažím se cvičit co nejvíc to jde, protože já se pak cítím líp. Snažím se teda vždycky před cvičením hodně pít, protože pak samozřejmě, když cvičíte, tak z vás jdou různý ty věci a zvlášť pokud jste holky, tak asi víte, jak my to holky máme. K tomu bych se teda potom později chtěla taky dostat. Mám ještě chtěla říct, že je důležitý hlavně cvičit tak, abyste se do toho nenutili. K tomu se taky možná ještě dostanu. Já teda cvičím tak, že nedělám žádný kardio nebo tak, prostě cvičím domácí cviky, které si většinou najdu na internetu, nebo třeba mamka má nějaký cviky, takže já potom cvičím různý cviky. Nedělám si teda série, většinou si to dělám podle sebe, takže cvičím různě. A hlavně se snažím teda dávat si nějaký určitý hranice, protože
si dám třeba, že budu cvičit 30 minut a potom na jednou z těch 30 minut si řeknu, jo, ale mohla bych cvičit ještě 10 a najednou z toho máme 3 čtvrtě hodiny a pak z toho třeba máme hodinu. Já se snažím teda necvičit díl jak hodinu, potom co třeba se mi stane, že necvičím delší dobu, tak se snažím právě začít pomaličku, každý den se snažit aspoň trochu protáhnout, abych ty svaly nějak zapálila a myslím si, že je to hodně důležitý, protože pak můžete zakrnět a bolí vás všechno a je to nepříjemný. Jednu věc, kterou bych taky doporučila, je to, abyste nedělali co já, protože já prostě neumím sedět rovně, že jo? Takže se snažte být prostě zpřímený a nějak se nehrbit, to je taky hodně důležitý, zvlášť pokud cvičíte na ruce. Jinak teda, co bych ještě takhle řekla, tak je hodně důležitá i strava, protože pokud budete jíst nějaký prasečinky a budete jíst nezdravý jídlo, tak nemůžete čekat výsledky. Je hodně důležitý, abyste prostě ty výsledky u sebe viděli, abyste se snažili nějakých výsledků docílit. A teď teda asi rovnou už půjdeme na to, jak se motivovat. Já bych řekla, že je důležitý udělat si hlavně lepší pohled na cvičení. Nemyslet si, že vás to nebude bavit, protože to hned můžete všechno zavrhnout. Je jasný, že ze začátku to bude bolet, že to je nepříjemný, zvlášť pokud vůbec necvičíte, neprotahujete se, neděláte nějaký cviky a tak. Takže očekávejte, že to bolet bude, ono to i bolet ze začátku má, postupně by to teda už mělo jako odeznít, ale mě pořád to bolí, i když prostě cvičení bolí. A pokud hlavně se do toho budete nutit, tak nemůžete čekat, že u toho vydržíte. Je důležitý hlavně si nastavit nějaký určitý cíl, jak budete cvičit, jestli vám vyhovuje cvičit spíš s hudbou, nebo jestli vám vyhovuje cvičit třeba u videí. Hodně lidí cvičí u videí, já to mám teda tak, že cvičím u hudby, protože se mi dobře při tom cvičí, většinou poslouchám Helenu Vondráčkovou nebo Michala Davida. Poslouchám fakt všechno možný, ale teď nějak si jedu tohle, takže poslouchám fakt všechno možný, ale mě to prostě takhle baví. A je důležitý nastavit si cíl, jak dlouho budete cvičit. Takže vám doporučuji pro začátek dávat si třeba 10 minut. Třeba ten první týden, kdy se budete snažit dávat si 10 minut a pak to postupně navyšovat. Protože když si dáte hned z fleku třeba 30 minut, tak budete akorát vyřízený, to tělo musíte na to nějak připravit. Rozhodně je důležitý, abyste se do toho nenutili, protože když se do toho budete nutit, tak ničeho nedocílíte a budete akorát líst po zemi a říkat si, pane bože, dneska jsem mohla cvičit, ale tohle jsem neudělala, protože jsem dostatečně nebyla namotivovaná. Já to většinou mám tak, že se snažím aspoň denně vždycky se trochu protáhnout. To vás hodně nakopne. Mě třeba, když se mě lidi takhle ptají, jak teda jako mají se k tomu dokopat, když prostě chtějí začít a bojí se a podobně, tak já jim říkám, hlavně prostě každý den se aspoň protáhněte, protože vás to samo donutí třeba udělat pár dalších cviků navíc a už cvičíte, už je to prostě to cvičení. Takže to si myslím, že je určitě super a pak je určitě důležitý, abyste potom cíle, který si dáte, postupně přidávali. Což mě hodně pak motivuje i k tomu, abych cvičila, protože si říkám, že vlastně si odcvičím tu svoji půl hodinu a pak si říkám, no jo, ale mohla bych si udělat ještě tenhle cvik, mohla bych si udělat ještě tenhle cvik. A pak vlastně z toho máte vážně už delší dobu toho cvičení a jste za to pak rádi, že jste vydrželi třeba delší dobu. Protože dřív, když jsem začínala, tak pro mě bylo 30 minut nepředstavitelných a byla jsem vyfusla po 10 minutách a říkala, já na to kašlu, já prostě cvičit nebudu. A pak jsem taky přestala cvičit, protože tam nebyla určitá pravidelnost. To je další věc, musíte pravidelně cvičit. Nastavit si, kdy budete cvičit, já většinou to dělám tak, že cvičím hlavně dopoledne, protože já večer jsem už mrtvá a nedokážu pomalu ani udělat žádný cvik, takže za mě doporučuji buď ráno ještě před snídaní a nebo dopoledne, je to zase jenom z mých zkušeností, neberte to nějak vážně, ale chtěli jste tohle video, tak ho tady máte. A já teda za sebe určitě dopoledne můžu doporučit, protože to tělo tak hezky jakoby nastartujete na to odpoledne, na ten celý den a je to lepší. Já třeba ráno necvičím s prázdným žaludkem, protože by mi bylo asi blbě, ale dopoledne podle mě je určitě lepší. To už je na vašich preferencích. No a když teda tohle všechno máme, máme motivaci a tak, tak jak vlastně začít? Já si myslím, že je hlavně důležitý
abyste si našli nějaký cviky, který byste mohli zkusit. Já třeba jsem to ze začátku měla tak, že jsem se snažila, abych ty cviky různě obměňovala, abych třeba nedělala jeden cvik 30krát, ale abych si našla nejdřív svoje cviky, které chci cvičit, pak vlastně nějakou sestavu a potom teprve jsem začínala postupně si přidávat ty počty těch cviků, prostě kolikrát ten cvik uděláte. A myslím si, že to je hodně důležitý, abyste si nejdřív to našli, protože když začnete z něčeho nic cvičit, nějaký cviky, tak taky musíte zjistit, jak jako cvičit. To je další věc. Musíte se pokusit cvičit tak, aby to bylo správně. Nikdo nechceme mít zničený záda, což se hodně často při cvičení stává. Nikdo nechceme mít pak problémy nějaký zdravotní, takže určitě si nejdřív zjištěte. V internetu je spoustu informací, spoustu videí, jak cvičit správně, jak ten cvik dělat správně, protože ze začátku třeba vám to bude připadat jednoduchý, ale pak zjistíte, že je třeba hodně důležitý hlavně zatínat svaly. Já to donedávna ještě nevěděla, myslela jsem, že prostě budu cvičit na břicho a že to bude v pohodě, že to bude účinný, ale jak říkám, ty cviky by vás prostě měly táhnout, abyste sami věděli, že vlastně cvičíte, abyste něco cítili, protože když nic necítíte, tak vlastně svoje nějak svaly nezatínáte a už je to špatně. Další, co bych určitě doporučila, je, abyste si pustili nějakou příjemnou hudbu, něco, co máte rádi, a hlavně doporučuji necvičit bez podkresu, protože když budete cvičit úplně bez ničeho, tak vás to po chvíli přestane bavit. Jednou ještě věc, co bych motivaci tak jakoby dala, je to, že když si pustíte nějaký playlist, tak vlastně víte vždycky, kde třeba skončíte. A to mě hodně pomáhá, že já si říkám, no tak dobře, tak teda u téhle písničky bych ráda skončila. A dokud se k té písnici nedostanu, tak cvičím. A to mi hodně pomáhá. To bych taky ještě určitě ráda takhle zmínila. Další, co bych určitě zmínila, je to, že bych vám doporučila, abyste si pořídili nějaký fitness vybavení, ať už třeba nějaký lehčí činky, nebo třeba tu karimatku, nebo nějaký fitness oblečení. Něco, co byste prostě potom si rádi třeba i na sebe vzali, něco, co by vám na co byste se těšili, že třeba, nevím, budete používat svoje nové činky. Máme to většinou vždycky všichni, takže když máme nějakou novou věc, tak ji chceme pořád zkoušet a tak. Takže určitě tohle můžu doporučit. Nějaký fitness vybavení, něco, co by vám to trochu zpříjemnilo, aby to pro vás nebyla jenom ta zátěž, ale abyste si to na jednu stranu fakt i jako užívali. Další, co bych vám určitě doporučila, tak je to, abyste sledovali nějaký videa, nějaký cviky nový, abyste se snažili hledat nový cviky, abyste pořád necvičili něco stejného dokola. Protože moje mamka třeba cvičila několik let pořád dokola to samý a říkala, no jo, ale já mám pocit, že to se mnou nic nedělá. A říkám, no jo, mami, ale to je asi jako jasný, když ty cviky cvičíš furt dokola a to tělo je na to zvyklý. Vy právě musíte to tělo trochu zapřáhnout, proto je důležité ty cviky obměňovat. Není to o tom, jako že ty cviky úplně vypustíte, ale myslím si, že to tak nějak by mělo být, protože já sama na sobě vidím, že mi to pomáhá, že když mám víc a víc cviků, tak je pak můžu různě kombinovat a nějaký den třeba cvičit úplně jiný cviky a pak třeba zase zkouším úplně jiný cviky. No, doufám, že jste se v tom trochu nezamotali, ale snad mi rozumíte. Další, co bych ráda zmínila, je to, že je vážně důležitý hlavně to, abyste se lépe stravovali. Já, jelikož se snažím jíst víc zdravě a snažím se omezit hlavně cukry, jím třeba proteinové tyčinky, já vím, že jsou třeba dražší, ale věřte mi, když do toho investujete, tak potom nebudete potřebovat vyžírat ledničku a tak, protože prostě nebudete potřebovat nic dalšího sladkého, jelikož vás to tak zasytí a bude vám to bohatě stačit. Já sama jsem si říkala, no jo, to je malá tyčinka za 30 korun, co jako s tím budu dělat, teď já potom budu mít hned hlad, budu chtít čokoládu. Věřte mi, když si to dám, tak nemám vůbec chuť už potom na sladký. Takže určitě máme spoustu levnějších variant a dobrých variant. Třeba já za sebe určitě můžu doporučit i třeba misy srdíčka, který já teď hodně mám ráda na svačinu. Jsou to sice misly, je tam trochu cukru, ale pořád je to zdravější varianta od Semixu. Možná vám sem dám někam i obrázek, ať víte, co myslím, ale určitě tohle všechno si myslím, že známe. Takže o to taky hodně jde a hlavně snažit se hodně pít. Další, co bych ráda zmínila, tak hlavně pro holky, myslím si, že na tohle video určitě budou koukat spíš holky, a to je to, že já doporučuju, abyste třeba 3 dny při tom, co máte svoje dny, necvičeli.
Hodně lidí říká, že cvičení při našich dnech pomáhá, ale já si myslím, že to spíš škodí, protože jak se tam dělají v tom těle různé procesy, tak si myslím, že asi to úplně není tak dobrý zatínat ještě ty svaly a tak. Možná to někomu pomáhá, to už je na vás, klidně si to vyzkoušejte, ale za mě určitě aspoň 3 dny, 2 dny, kdy to máte třeba fakt jakoby nejvíc, tak necvičit, doporučuju. Klukům to může být úplně jenom ty cvičej klidně každý den, ale nám holkám fakt doporučuju tohle, protože už několikrát se mi stalo, že potom jsem třeba fakt jako to měla silnější a viděla jsem, že mě i víc rozbolelo břicho, protože se to tam nějak rozproudilo. No, určitě to všichni známe. Nechtěla bych tady zabíhat úplně do detailu, ale snad víte, co myslím. No a potom je teda důležitý, jak udržet to, abyste cvičili a aby vás to hlavně bavilo. Za mě je teda důležitý prostě cvičit pravidelně. Pokud nebudete mít určitou pravidelnost, tak si myslím, že to můžete rovnou zabalit, protože je důležitý si hlavně říci, kdy budete cvičit, kdyby vám to vyhovovalo a fakt se snažit cvičit třeba aspoň 3x týdně. Třeba po menších dávkách si to dávat a třeba někdo to dělá i tak, že si to kouskuje, že si třeba 10 minut dá ráno a pak si dá třeba 10 minut večer. To je už na vás, jak si to uděláte, protože to je váš systém, který si pak nastavíte a rozhodně teda doporučuju, abyste se prostě denně protahovali, protože už to vás trochu nakopne k tomu, abyste začali cvičit. Když si řeknete, no jo, ale jako já dneska cvičit nebudu, ale aspoň se protáhnu, to jsem taky takhle třeba měla, že jsem řekla, tak dobře, já dneska teda nebudu cvičit, ale aspoň se protáhnu. Bum, odcvičila jsem 30 minut. Protože jsem si prostě řekla, no jo, ale vlastně, když už v tom jsem, tak proč bych nemohla pokračovat? A cítila jsem se pak mnohem líp. Další, co bych ráda řekla, tak je to, že je důležitý navyšovat hranice. Nemít pořád to samý dokola a prostě snažit se přidávat si, ať už počet cviků, ať už to, jak dlouho budete cvičit. Vážně doporučuju, abyste začali cvičit tak, že budete prostě fakt začínat po menších intervalech a budete cvičit třeba těch cviků míň, než abyste se do toho opřeli a pak třeba 3 dny nemohli cvičit, protože vás bude všechno bolet, budete mít natažený svaly a všechno možný. Na to taky pozor. Další, co bych ráda zmínila, tak je to, že je důležitý hlavně cvičit v danou dobu. Když cvičíte pořád třeba dopoledne, tak najednou necvičte třeba až odpoledne. V nejkrajnějších mezích, pokud nebudete moc nikdy, že třeba chodíte do práce, tak to je jasný, to už je potom na vás, jak si to uděláte, ale je důležitý, abyste cvičili v danou dobu, protože to tělo si to nějakým způsobem už jakoby zapamatuje, aspoň já to tak zjistila jako u sebe, že to tělo je na to prostě připravený a bum, třeba já chodím cvičit kolem 11. hodiny, když jsem doma, když teda doma nejsem, tak necvičím logicky. Ale jinak se snažím teda cvičit zhruba kolem tý 10:30, 11:00 začínám a zhruba podle toho, jak dlouho cvičím, ale většinou se snažím teda cvičit 3/4 hodiny. Nejmín, no, někdy tam třeba i tu hodinu. Další, co bych tady ráda zmínila, tak je to, že je důležitý, abyste se zaměřili na svoje výsledky. To je hrozně důležitý, to je to, co vás určitě udrží, protože budete vidět ten jasný cíl, který ho chcete potom se nějak dobrat a budete si říkat, no, tak tohle je dobrý, ale mohla bych ještě trošku to bříško zpevnit nebo něco takového. A myslím si, že vám to určitě pomůže, protože já to třeba tak mám, že se podívám potom do zrcadla a říkám si, jo, tak to je super, už vidím prostě, že mám nějaký svaly v těch rukách, že se něco změnilo, že mám třeba tu postavu jinačí, trošku jako zpevněnou nebo tak. A je to vážně důležité, abyste si ty výsledky takhle sledovali, protože to je to, co vás určitě namotivuje a hlavně, co vás dokáže udržet cvičit. Protože budete chtít samozřejmě navyšovat ty hranice. A je důležité, abyste si fakt stanovali, jestli chcete zhubnout, jestli chcete zpevnit, anebo jestli chcete, abyste nějak nabírali. No a poslední tip, který bych určitě doporučila, jak se udržet a mě to hodně motivuje, tak je to, abyste svoje pokroky sdíleli s ostatníma. Protože to je podle mě hodně důležitý, aby lidi vám pak sami říkali, je, ty máš tohle třeba lepší, nemáš tak už tlustý ty stehna, to by se zlepšila postava, je, ty jsi zhubla. A to je to, co vás hlavně udrží, protože uvidíte, že je to vidět, že ty vaše cíle prostě jsou viditelný. A to si myslím, že hodně už vás bude motivovat k tomu, abyste se
se udrželi, abyste vydrželi, abyste si nastavili ty vyšší hranice. Takže tohle si myslím, že je takových pár bodů, který já za sebe určitě můžu doporučit a doufám, že vám to pomůže, že budete s chutí cvičit. A já teď bych chtěla ještě říct, že bych v nejbližší době chtěla na Instagramu udělat takovou trošku výzvu, protože bych chtěla lidi tak trochu dokopat k tomu, aby se prostě snažili nějak se sebou něco dělat, aby získali pohyb. Jestli běháte, tak je to super, nemusíte už cvičit, ale vy, co třeba neběháte, nebo nevím, neděláte spinning nebo tak. Což já vám taky můžu určitě doporučit, že spinning je fajn a kardio občas taky, protože to trochu zlepší ty, no, chtěla jsem říct, že to zlepší váš puls a celkově prostě, že budete mít lepší tepovku, ale to jsou zase úplně jiné věci, je to vážně na vás, jak začnete a jak se budete snažit udržovat. Já doufám, že mi pak napíšete vaše pokroky, napište mi, kam chcete, klidně mi dejte i fotku, protože třeba takhle už mi pár lidí poslalo fotku, že cvičí a že mi děkuje za to, že jsem se pokusila nějak namotivovat. Doufám, že teda i vás to nějak třeba namotivovalo. Napište mi, jestli jste třeba vy v tom zběhlejší, co byste doporučili i pro ostatní, kteří chtějí začít cvičit, nebo třeba mi vyvraťte klidně něco, co jsem tady řekla špatně. Tohle všechno jsou jenom moje názory, můj pohled, to, jak to mám já, jak já se po cvičení cítím, protože ten pocit po cvičení je vážně hrozně super a to je to, co mě taky hodně motivuje. Takže tohle je takový trochu, co bych vám chtěla doporučit. A doufám, že půjdete do toho s chutí, že vás to bude bavit a že u toho vydržíte. Já vám děkuju, že jste se na tohle video podívali. Mějte se krásně a ahoj!